Nazdar všichni, vítejte u šestý. Jo, už je to šestá epizoda Hexitu a v dnešním díle co uděláme? Doděláme tohle a pokusíme se najít, doufám, už úspěšně nějaký ten zmetek nevděčnej. Vy víte, co přesně myslím? Kopr. Teď vám chci ukázat, vidíte, že tady mám nějaký orečka. Tam vám chci ukázat, co za nádherný kupy věcí jsem momentálně našel. Ale to si ještě ze začátku teďka vyrobíme nějaký ty věci. Tak jo, co teda budeme potřebovat? Ze přední strany, tady tohle vidíte, zhruba tak, jak to mají oni, to hodlám stavět. Přesně asi. Tak, teďka tím pádem. Jo. Tak, z toho nedává sír tank. Je na to. Sír tank 8 a jedno sklo. Mám takový pocit, že sklo je jediná věc, kterou jsme ještě neudělali. Ale uděláme si ho 8krát. Když už tak už, tak ať neplýtváme vlastně úplně uhlím. A nebo čímkoliv jiným, co bychom tam mohli kopnout. Jo, mimochodem lapis taky. A těžím ho tady tohle, tím luxusním krumpáčem. To mě vlastně přivedlo, proč jsem se musel vrátit zpátky, protože se rozbil. Musím opravit všechno. Jsem se činil, jsem kopal. A v tom prvním dole, co máme tady vlastně vykop... Wow, už to vyrostlo. V tom prvním, tamtej přestávce, tak tam jsem zkoušel branchminovat trošku, ale vůbec nic. Fakt mě věřte, tam je absolutní prd. Tak, uděláme poslední, další věc. A to je tohle. Sirt tank. Dáme semhle, sice to nejpadá moc pěkně, když tam pod to je vidět. Ale vidíte, že se to rozhořelo, což je dobrý znak pro to, že to vlastně něco dělá, že to funguje. Tak, jak toto? Má to výdrž, jak vidíte. Takže jo. Vidíte, že to má takový šíleně malý inventářík, což je takový docela bych řekl nevýhodný. Takže to musíme zvětšit. Takže asi tady takhle přiděláme. Au. No, nevím, radši bych v tom asi stát neměl, protože bych řekl, že to nebude nějaký moc příjemný pro něho, no. Přeci jenom stát v peci není dobrý nápad, takže to neskoušejte doma. A tady dáme asi ty tanky, nebo cokoliv tam můžeme dát. Teď to vlastně nemají uváděný vůbec. Ten casting table a ty vývody, to takový budeme praktikovat tady. Takže tuhle čestku pak někam vyhodíme, to posuneme tam dozadu. Protože asi se mi to zhruba chce nějak dělat, nebo bych mohl ten... No já nevím, kde to uděláme. Nebo možná tady ještě za tímhle vykopu nějakou komůrku. A každopádně, ať využíváme většinu těch stran, takže to asi bude ideální. Tak, rozdělím si to. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Dobrý. Třeba nějaký mít rezervní. Tak. Ať náhodou do toho nespadneme. A teď se jdeme mrknout. Bohužel potřebujeme pak tady tu žlutou potvůrku, na kterou furt nemáme vůbec kopr, nemáme materiál. Což je úplně šílený. Potřebujeme tady tu žlutou srajdu na tu výrobu, bohužel. Takže drain to je ze šesti. A seared glass bychom tam mohli dát. Nebo seared window. Tohle je asi lepší s těma pěti. Ale to zžere sklo, že si nemůžeme moc vybírat. Každopádně vyžere nám to 6 na tuhle důležitou věc a 3 na tuhle důležitou věc. Takže to tam rovnou teďka hodíme. Doufám, že tímhle to půjde rychlejš. Ne, nepůjde. A doufám, že to neničí. Neničí, je to dobrý. Takhle a tam tohle. Další věc, co budeme potřebovat, je to držátko, respektive ten stojánek takový zajímavý. Tady tohle, ten casting, nebo jak se tomu nadává.
Tady si ho najdeme, jak se jmenuje. Casting table. Nemáme materiál, bohužel. Takže zase vezmeme všechno a půjdeme vyrobit další. A dáme do rezervy, víte, koblu mám, až to pěkný není. Tak, to už je lepší podstatně. Vyhážeme tady veškeré ty materiály, které se dají použít na nástroje. Orečka taky. Bohužel. No, všechno ostatní, jenom ne kopr. Ale mám zase lapis, to je docela použitelná věc, hodně. Ale vezmeme si teďka gravel. Clay. Písek. A asi na to vymlátíme jenom polovinu. A zbytek si necháme. Tady tak. Dobrý. Raz, dva, tři, čtyři. A necháme to dělat. Tak, tenkrát jsem říkal, že potřebuji vyrobit další tool station. Která má recept tady nebo ne? To má možná v ní hajku. A nebo v té základní. Tool station, crafting table a blank patterna. Blank patterna je jednoduchý recept. Tak, aspoň takhle. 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 Dobrý, blank patterna. Krafťák. A nastěhujeme se na chviličku úplně dolů. Tady to rychlo... To rychlo skákání asi praktikovat moc radši nebudu. Dokud tady nedám tu vodu, to klasické dopadliště, které jste mě viděli dělat už několikrát. Tady to mám tady takovou jenom šachtu, tady bylo lapis, šílený množství. Tohle mimochodem, dámy a pánové, nevím vůbec, co je. A očividně se to ani nedá zrovna dobře kopat, ale tímhle jo. Wow. Meteor chip, tak to je krutý. Fakt vůbec nevím, co to je. Ani na co to bude, ale dívejte se ten iron. Už jsem tady vykopal těch 7 kousků ironu, co jste viděli. A prostě úplně nádherný ložisko toho ironu jsem tady našel, úplně bezvadný. Takže by to mohlo konečně už víc k tomu, že pokud najdeme i kopr, tak konečně budeme moct udělat i nějaký ty lepší nástroje. Bohužel pro nás fakt potřebujeme ten kopr na to, aby jsme udělali ty paterny na to. Bez patern nemůžeme vůbec nic udělat. Jsme úplně v háji, protože s těma dřevěnejma to stojí za prd. Ty nástroje mají úplně prd výdrž a podobně. Teď jsem rád, že jsem zase našel... Yes! A našli jsme další věc, kterou budeme potřebovat stoprocentně. A to je láva. Bohužel na jednu stranu to znamená, že si docela užijeme srandu, protože víte co? Se tam bude muset dostat a většinou láva není samotná a bude tam asi možná jeskyně a to není zrovna moc bezpečný. Takže tam budeme přistupovat nějak strategicky z boku, aby jsme neumřeli nějak moc brzo a ještě mladý. Dobrý, tak potřebuju do ruky kobl asi. A jdeme kopat dál. Za chvíličku se mi rozbije krumpáčik. Jak gravelu vidíte, je tady šílený taky množství, úplně luxusní. Z tohohle jsou nadšený, že jsme našli. A vidíte, krumpáč už je mrtvej. Tohle vyhodíme a budeme tam dávat tohle. Mezitím opravovat materiály. To jde tak rychle rozbít, to se mi líbí na tom. Ten nástroj je přece jenom dobrý, sice když pominete tu výdrž mizernou, tak je to ultimátní věc. Uhlí se nám bude hodit ze začátku podstatně moc, na to přepíkání viděli jste, že jenom přepíct prostě věci jako je sklo klasický, tak prostě to je docela fakt náročný úplně na všechno. Ale my už máme teďka momentálně nějaký solidnější zásoby. Tak, dobrý je to.
pro jistotu torčku semka. Zkusíme to ještě dál. No tak to je nice, tak to je nádhera. Nepřeteč, nepřeteč, dobrý. Tak jo, tohle je fakt nádherný. Je to přístupný poměrně z dost místa. A lávy je tady dost očividně. A díky bohu, nevím, tady by to mělo být bezpečný, tady taky, taky, taky. Nebo to mě se chci podívat, se chci... Au! Jak to, že jsem tak rychle se uhasil, to byla to brnko. Ale je vidět, že tam podle mě na koncu je podle mě něco jako jeskyně. Z čehož nejsou moc značený. Wow! Čiže dívejte se, kolik tady té lávy je, kolik to má pater. No! Wow, a ještě nad tím, tak to si děláte srandu. Tak to je úžasný. Takže, což se lávy týče, tak jsme právě našli naše bohaté ložisko lávy. Takže na lávu už si stěžovat nemůžeme. Pro jistotu torče všude dáme. Tady bouchl creeper, tak jsme všichni v háji. Tak, ironu máme dost, takže budeme moct konečně vyrobit aspoň první kyblík. Takže si budeme moct nabrat lávu. Bohužel bez cesty do nedru si nebudeme moct udělat autosmelting upgrade. Na tady tu pickaxu třeba, aby jsme si mohli kopat už rovnou přepálený bazal, přepálený kobal, přepálený marble a všelijaký podobný další přepálený věci. Ale tak jako tak už toho mám docela dost. F7, nic, dobrý. To byla F1, to jsem nechtěl, jsem chtěl jedničku. No. A je po krumpáči. Dobrý. Myslím, že je zase čas skončit a vrátit se nahoru zpátky a dodělat pec, která na nás čeká. Jinak v budoucnu už mám v plánu se dostavit na tamten zámek, na který se teďka na minimapě dívám, tam tím směrem. Když vidíte, teď se dívám nahoru, teď doleva a tam je ten zámeček lítací. Tak tam mám v plánu si, jak jsem říkal, už udělat základnu. Na což se docela fakt těším, protože by to mohlo být zajímavý. A docela pěkný. Wow, blueberry. Tak. Lávu využijeme hlavně do tady tohodle. Bez lávy by nám to nešlo a tím pádem by celá tady tahle naše věcička byla absolutně k ničemu a to nechceme. Meteor chip. Co pak se z tebe chlapáku dá dělat? Fallen meteor, to je ono. Meteor shield. Co to by mě zajímalo, co to dělá, kromě toho, že to zní jako meteorový štít. Meteor timer. Ty kráso. To jsou věci. Meteorite pickaxe. Hele, tak to by bylo cool. Ale máme zatím jenom dva. Ale můžeme si udělat hou. A nic jiného. Ty kráso, i brnko z toho jde dělat, no tak to je hustý. Přes pravý tlačítko přidá enchant, si děláte srandu. Jako, když na to kliknete, když to máte v ruce, tak to je krutý. Ale můžeme si udělat meč klidně, Tak tohle bude monstrózní. Proximity, meteor proximity detektor. Nahledání další meteoru, to je dobrý. To jsou mocný věci tohle. Tak, vezmeme si iron, 21, 8, 16, 24, jo, já jsem to tady nevychytal. 8, 16, 24, takže 3 budu potřebovat. Tak. Furnejská. Já mám rozbitej ten. Musím rychle opravit. Jak to tam není ten? Myslím, že jsem ho tam nechal, ten kobl. Ale to je jedno. Dobrý.
Přeším furt, schválně se ještě na něco chci podívat. Pak by se z tohohle dalo ještě dělat. Ve smeltery. Molten Iron, 288 milibakitů. Jste říkal, že to prý funguje něco jako macerátor. Což je zajímavý. Tady to potřebujeme doprčit z té kásty, jak na potvoru, a nic nemáme. Tak to necháme na třikrát. Je, další bobulky jsou tady, už začíná mě hlad očividně. Ale to přijídání tímhle je fakt dobrý. To jste měli pravdu. A teď uděláme ten glas, takže potřebuju písek. Ten už necháme jenom na půlku. A radši si uděláme ještě třetí další pec. Protože pecí není nikdy dost. Kdyby něco, kdybyste věděli, že tady v tomhle módu je něco jako další forma pece, nějaký levnější, tak mě to prosím vás řekněte, protože já fakt tady nemám vůbec obraz jako o tom, co všechno možného tady jde dělat a podobně. Jako tady v tom módu jsou úplně ztracený. Tak, jdeme se zase pročíst knížečku. Teď se ještě podíváme tady na ty zajímavé věci. Co mě zajímá, co to má za efekty. Casting table každopádně potřebujeme. Ten přijde semka. Vlastně, když tam máte ten nějaký ten, tak pravím a ono to vyteče, ale to však fakt to všechno už pak uvidíte. Tak a teď jdeme udělat asi ty tanky. Teda ne tanky. Glass anebo window. A asi ten glass to vidím. Což se žere docela dost skla. Tady se dělá iron, tady tohle. Tak, jedna, dva, jedna, dva, jedna, dva, jedna, dva. A další. Tyhle potvoráky dáme semka. Semka, vidíte, jak se ta textura pěkně spojuje. Tím způsobem vám to vlastně dává jakože dodatečný prostory. Další, hele. Dodatečný prostory pro další orečka a podobně. A však uvidíte všichni, jaký to bude mít efekt, když jsme to teďka zvětšili. Tak, teďka schválně. Vidíte, malinký 3x3 jak krafťák. A teď, voilà, máme jako kdyby další skoro krafťák. Ta velikost je vlastně odvozená od tady toho vnitřku, kde vlastně to má teďka 2x3x3. Takže to je paráda, ne? Já bych řekl. Ještě tak můžeme to pak na design i tady tohle to trošku zakrytovat, ale to vypadá pěkně. A to můžeme udělat už z obyčejného bazaltu a nemusíme utrácet ty seared bricky, protože ten bazalt vypadá zhruba stejně. Tak, každopádně furt nemáme to nejdůležitější věc, kterou potřebujeme na to, aby jsme to dokončili, tady ten náš ďábelský plán. Tak, ale máme iron konečně. A je vidět, že tady už to dobíhá, takže to zneužijeme zbytek energie. A to na přepálení kuřete aspoň jednoho. Iron, perfektní, máme. Nemůžeme si na nic stěžovat zatím. A myslím, že se můžu vydat zase zpátky dolů a zkusit hledat dál. A zkusíme se podívat potom, jestli něco nenatěžíme. Můžeme tady zkusit tu vyšší sféru. Zkoušel jsem to tady mám, nic tam není. Ten stoleček teda asi bude pro tohle patro. Takže asi teda jdeme kutat tudyma.
A jak vidíte, tak tady fakt na téhle úrovni je jen a jen cobblestone, ale nic vůbec jiného. A to mě docela deptá. A dál je furt jen a jen kobl. Jediný, kde jsem fakt něco našel, je tam dole, kde byl ten lapis úžasný, iron, meteority divný. A každopádně zatím všechny asi věci, které mají nějaký užitek v téhle hře nebo tady tomhle módu. Prostě, ale tady, jo, ty kráso, zlato, no tak to je cool. Zlato fakt ještě nemáme, ale kopr to opět není, protože kopr furt chceme víc a víc. Ale uhlí, to se hodí, to je každopádně dobré. Yes, do prčic, kopr konečně, no tak to si děláte srandu. Tak to nám to tak dlouho trvalo. A jestli tam bude je druhý, no tak to je krutý. To je krutý, to je fakt bombastický. Ale to nevykopu tímhle, aha ne, vykopu, ale já jsem si to rozbil. Radši to tady osvětlí, kdyby mě tady něco bouchlo. No tak to je luxusní, já už jsem si myslel, že se nedočkám do prčic. No tak to je fakt ultimátní. Což znamená, že už konečně budeme moct dělat a postoupit a budeme moct konečně dělat nějaký lepší, zajímavější nástroje. Což bude úplně perfektní. Dobrý je to, jde to tím kopat. To uhlí, ten fortune na to uhlí je dobrý, fortune je dobrý i na redstone, díky bohu tím jde kopat i lapis. Takže fakt si úplně vychvaluju to, jak se nám to teďka všechno množí, ty zásoby, je další redstone. Bohužel ten tím kopat nejde, ale lapis tím jde kopat úplně nádherně. Ale fakt jako škoda, že to tím nejde kopat. Už se těším, až si lag hodím i na ironovou piku, kterou si uděláme jako první asi věc ze všeho. A pak si uděláme i nějaký ten mečík, což mám v plánu já, ten rapír, který by měl být docela solidně účinný podle všeho. A uvidíme, však uvidíme. Tři, čtyři, tak to je paráda. Pustí, kolik toho teda máme dohromady? Máme pětkrát zlato. Luxus. Ta je fakt, už to vypadá, že se konečně pohneme z místa. To je, to bude parádní. To bude hodně parádní. Tohle uhlí taky pomůže v rozjezdu. No nic, já to tak vidím, že to vykopu a vrátím se, až to bude. A nebo taky ne, protože už to je hotový. Luxus, luxus. Nice, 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 takže už jenom vyběhneme nahoru a máme to. A jdeme dodělat ty další věci. Na což se fakt těším, konečně ten kopr jsme našli, takže to je úplně bezvadný. Díky bohu. Tak, žádný blueberry nám nevyrostly a ještě potřebuju bohužel jít pro lávu dolů. No, takže uhlí se nám efektivně namnožilo, kopr toho máme samozřejmě málo šíleně. A teď na Mighty Smeltery a podívat se, jak je ten materiál, který my budeme potřebovat. Tak bohužel to není tady v téhle knížce, ale v té knížce další, co je na vrchu. Wow, fuj, je zas noc. Tak, vezmeme si tady tuhle stu. Materiály, jo. Wow, to jsou mi věci. Takže asi tady v téhle knižce to taky není. A co tady v téhle knižce? To jsem přesně nechtěl. A takže tady to taky není. Se nemáte shiftem, ale takže by to mělo být logicky tady v téhle. Dejte mi pauze, to prolistu a hned jsou zpátky. Aha jo, že mě to došlo, že já jsem blb a ono je to hnedka tady na začátku. Akorát, že ne jako recepty a my potřebujeme udělat aluminium brass, tady tohle sto, což jsou tři alumínia a jeden kopr. Takže se do toho jdeme pustit a schválně uvidíte konečně nějaký začátky, nějaký pokroky tady v tomhle tom módu luxusním. Jediné, co bohužel potřebuju, ještě než něco uděláme, je skočit si dolů pro lávu.
Aha, asi v ideálním případě by to nebylo, aby to nebylo zbytečný, tak v nejednom kyblíku, ale aspoň ve dvou. Takže skočíme si dolů pro lávu, doufejme, že se nezabijeme po cestě. A já se tady musím dodělat dole to dopadliště z té vody luxusní, aby jsme přežívali, když doletíme dolů. Tak, je to dobrý, zatím se nám tady nic nespawnuje. Takže budeme žít, očividně. Tohle je taky bombastický. Odsud budeme moct čerpat lávu docela hodně dlouho, bych řekl. Tak jo, musím asi zvětšit ale tu průchozí tu cestičku, abych se furt nemlátil do hlavy, když tam jdu. A do loktů a do čeho dalšího se tam ještě mlátím, protože to je fakt šíleně úzký. Tak, ještě chviličku a doplazíme se až tam nahoru. A budeme to moct dodělat. A první nástroj teda bude pickaxa pro nás. Což bude paráda. Vidíte první láva. Vidíte druhá láva. A můžete si ji brát i zpátky, což je docela fakt fajnový. Tady vidíte, že palivo je 850. Tak což vypadá už docela zajímavě. Tak a teď tam potřebujeme hodit kopr a aluminium. Aluminium gravel, aluminium ore. Řekl bych, že mezi tím nebude rozdíl. A jdeme to tam každopádně hodit. Za A jedna věc, nestakujou se tady. Jakože byste je mohli dávat na sebe. Ale jinak dívejte se, jak je tady vidíte, tak oni tam ve skutečnosti nejsou. Jsou to jenom textury. Doopravdy fakt tam není vůbec vlastně ta věc jako taková, ta ruda. Ale fakt tam nic není, je to jenom čistě vizuální. Tady vidíte proces, jak rychle se to mezi tím spaluje a taví. A teď jenom počkáme na to, než se nám to udělá. A molten aluminium zatím, protože se nám nedodělá kopr ještě. Ale hned jakmile se dodělá kopr, tak se nám to z aluminia hnedka změní. Zajímavé, že fuel se nám namnožil. Ale hned máme molten aluminium brass. Takže přesně to, co jsme chtěli, ale toho tam docela i dost. A víte, jak je to pěkný. Tak, teď dřív stačilo kliknout, aby to vyteklo na dělalo nám tu placičku, ze které jsme pak dělali ty různé tvary a patvary. Ale tady už to bohužel tak není. Tady potřebujete dělat jedny jednoduché věci. Kobl máme, dobrý. To si vezmu. V ideálním případě by mohlo smasnout ty brambory nejdřív. Tak a tak. Spokojení. A ještě na to raz tohle. A jdeme. Udělat jeden pickaxe head. Jak to funguje? Teď vlastně položíte semka věc, kterou budete chtít a pak kliknete a ono vám to vlastně vyleje tady takhle a udělá vám to. Pickaxe headcast, což je přesně to, co jsme chtěli udělat. Takže luxusní, ale tím pádem už můžeme teďka dělat lepší materiály. Respektive tady to nebudu potřebovat vůbec, protože tady to nemůžu udělat, to budu muset nalévat i tady pak. Ale vůbec nám to nevadí, protože to vlastně využijeme. A ještě, co bychom si tak ještě mohli asi dělat z ironu? Teď jste viděli, že tam bylo předtím 8 ingotů, mám takový pocit, že máme 7. Ještě máme 7x možnost si udělat nějakou tu kastu. Takže ještě bych to viděl udělat si kastu na rod a kastu na, co já vím, asi ten binding pattern uděláme. Na shovel to nemá cenu. Ale tady tohle to se určitě bude hodit.
Jo, ale přesně to jsem zrovna neměl v plánu, protože to potřebujeme vyrobit a pak až to otisknout. Takže šoupneme tam tyčku a otavíme tyčku a máme otavenou tyčku. Hurá, zatím, jak říkám, to budu skladovat tady, sice je mi to na part tady, ale hlavně to máme kde skladovat. Tak, to by nám dalo dalších pár věcí. A ještě teď se podíváme na to, co je potřeba na výrobu rapíru. Tak, co pak potřebuješ? Co je to tady není napsané, co to potřebuje? Nízký damage, nízká durabilita. Tím, co ten longsword vypadá dobře, no. Tady už to je napsané, co to potřebuje. Broadsword. Handle, ten máme. Whiteguard nemáme. Swordblade nemáme. Durability high, damage moderate. Special ability block. Klasický meč, bych to asi řekl. On to uje určitě. Takže se jdeme podívat na Swordblade a Whiteguard. Takže jdeme dělat Swordblade a Whiteguard, nebo jak se to jmenovalo. Swordblade. A White Guard. A rychle si nějaký vyrobíme. White Guard, Swordblade. Tool Rod Pattern už máme hotový. Takže tohle. A tady už víme, že už jsme si jednou udělali. Takže obě dvě si odlijeme. A ještě vám ukážu jednu zajímavou věc, co můžete tady takhle udělat. A to je, představte si, že vám tady zbyde něco, ale vy to nechcete zbytečně vyplýtvat a udělat z toho nějaký tady takový ten pattern vlastně, nebo kastu, jak se tomu nadává, ale chcete to využít na něco jiného až v budoucnu, protože teď zrovna nevíte, na co byste to tak asi využili. Takže co s tím můžete tím pádem udělat? Uděláte s tím jednu jedinou prostou věc. Vezmete si obyčejný ingot, může to být iron, podle mě i cokoliv. Ten tam položíte a jak to, že to nejde? Teď by to mělo jít. Kdyby nám to ironek nebralo. To je ale divný, to by mělo jít. A nebo to můžete lejt do tam toho kastlíku druhýho. Ale ten ingot by měl jít právě. To mě docela zaráží, že to teda nejde. Dá mě to rádo. To je jedno, každopádně zatím to tam můžeme nechat, to ničemu nebude vrát ani, ničemu to nebude vadit ani. Kolik nám to tam ještě zbylo? 4 ingotky, to není tak hrozný. Je další. No paráda, já myslím, že už jsme stejně překročili ten náš klasický konec. Ale jo, však víte, já to asi něco dalšího vytěžím. Pokusím se najít trošičku víc kopru, nějakých dalších matrošů, možná tady trošičku předizajnu tuhle naši místnost. A jelikož už jsme našli lávu, můžeme začít uvažovat nad obsidiánem, což znamená, že můžeme začít uvažovat nad výletem do pekla. Ale výlet do pekla by byl jednosměrný, protože by mě zabili hned, jak bych prošel. Takže ještě budeme potřebovat nějaký to brnko, na který se budeme muset připravit docela dost brutálním způsobem. Ale na všechno dost času. Takže furt víte, na co se můžete těšit. Battle sign. Block, low, damage. No, uvidíme, každopádně. V příštím díle uděláme zbraň. Uděláme lepší piku, kterou budeme moct vytunit konečně. Což bude paráda. Dáme na ní lak, dáme na ní kdo ví co dalšího, aby jsme to mohli využívat na plný pecky. To bude úžasný. Tak jo.
Ode mě to je teda všechno pro tuhle epizodu, až jak to znáte, rejte Minecraft, mějte se fajn a prostě jednoduše čau a hlasujte pro naše servery, odkaz je v popisku videa. Čau.